Řízení auta mě baví opravdu hodně, už jsem si toho taky hodně zažila, ale dneska to pro mě bylo něco nového. Chceš ještě nějaký ten? Pod sedák, třeba bobek. Bobek pod sebe. Teď se zastav jako čumákem přímo před těma kuželama. A teď je to prostě na... Rádi dočil. Vem si obě ruce, jdeš si obě ruce obě hlavu. Normálně to mám prostě dupnout, jako jo? No, jako ne úplně. Zkus si to nejdřív, jenom si to nejdřív zkus, jak ty co to udělá. Jdeš to fakt obouma rukama. No. A toč, toč, toč. A musíš do kontra, jakoby, až ucítíš, že ti trošku kope ta prdel, ne. Tak jenom dej kontra volant, jakože otočíš na druhou stranu. Protože ty jakmile seš ve smyku, tak ty pak se udržíš v tom smyku tak, že budeš mít jako v protisměru ten volant. No ne, tak neudělala jsi to. Myslím si, že kdyby měla lepšího instruktora, tak by jí to šlo o něco líp.